Takže ahoj všichni, tady Kia a já vás vítám u toho videa, který je vlastně první, už to padá, z nový série Room Tour a vlastně to bude vlastně, že vám vždycky v jednom tom videjku ukážu část mého pokoje a dneska to vám ukážu moje knihové království, který je tak nějak vysoký. A začneme s tím prvním, úplně nejvyšším patřem, tady mám prostě jen nějaký CD5 v takovém držáku, třeba nějakou krabičku, nevím od čeho ani. Čekejte, světýlko, na to vidíte. No, tak. Tady jsou knížky, které jsem přečetla, či to jsou nějaké deníky, nebo knížky, které si chci přečíst. Teď zrovna ale čtu Divergence. Počkat takhle. Divergence od Veroniky Rotový, tak to si čtu teďkon. Moc to nemám přečtený, protože jsem teprve dneska začala. Takže samozřejmě Divergence, Rafaelova škola, 4,5 kamaráda, tu mám nějaký Wings knížky, nějaký rady pro oky, co mi koupila mamka. Mám potičku. Tady pak mám ještě nějaký CDčka, tady jsou nějaký hry na PSPčku, na herní konzole. Tady mám pak to nejnudnější, protože to je vlastně to, kde mám učení, něco mám ještě v tašce, takže to takhle asi neuvidíte. Určitě to neuvidíte. A tady mám prostě takhle všelijaký papíry do školy, tady mám tak bordel. Mám tady sešity do školy, všelijaký zemák, češtinu, fyziku a tak. Další, to je moje nejoblíbenější patro, stejně jako to první, z jednoho prostého důvodu, protože tady to je takový moje patříčko, sem vlastně si dám telefon, vždycky večer mám na nabíječce a kdyby ho dala takhle tím balem dolů na tady to, tak bojím se prostě, že mi to spadne, takže proto tam mám tady to. Tak pak tady mám první pomoc při alergii na školu, beru to, vždycky si to plním. Tady to jsou fotky už, takže si na to vrhneme, to je z 5. třídy, vlastně tady ta školní fotka a tady ta fotka, to je z 5. třídy. No a tady to jsem já a moje nejlepší kámoška Valča, asi ji neuvidíte, která mi dala tady tu úžasnou mušli, která ona ji koupila, když byla v Chorvatsku. Je to úplně úžasný a je to hrozně krásný. Já miluji takovýhle prostě krásný mořský věci. A tady to už je fotka, tady jsem já tam zrovna zavřený oči. A tady ta moje další nejlepší kámoška, která bohužel přestoupila na jednu školu, Vanda, která taky natáčí na YouTube. Vanda Dourkobasta jmenuje, takže si ji určitě najděte, je taky super. A tady už je moje ségra, kterou nesnáším, ne, dělám si srandu, ale občas mě dohání k šilenství a takže to je ségra, teď bude 6. Tady to je takový nejkomplikovanější místo, protože až pocať to jsou knížky, pohádky, nějaký pitomosti, fakt jako pro děti. A tady od toho Pétě Vařiče až ke konci to jsou encyklopedie, nějaký rady a všelijaký takovýhle hlouposti, nějaký psaníčka a tak. Takže asi tak. Tak, já jsem si to dneska asi 3krát předávala ty knížky tam, tady se mi to nelíbí, tak dáme sem. Tady to jsem se snažila udělat nějak stupně, jako od největší po nejmenší, moc se mi to nepodařilo, přece jenom ještě je to na šikmo, takže některé ty větší, menší vypadají větší a tak. Ale asi tak. A tady to, a vlastně tak vám ukážu moji nejstarší knížku, kterou tady mám, kterou mám asi od 6 let, tady mám, a to tady to. Skákal přes oves a jsou to říkadla pro děti, kterou mi vždycky babička četla a já tam chci vrátit, protože ještě pro ségru, aby ji to taky četla, protože je to hrozně krásná knížka. Já jsem se tam naučila hodně písmenek. Proč tady mám obráceně knížku? To já úplně nesnáším, že mám nějaký obrácený knížku. A tady mám asi 2 odvrácený. Tady. To je nějaká moje nejoblíbenější vánoční knížka. Yeah. A tady nějaký jsou říkadla. No a tady už mám ten zbytek, který se nevešel nahoru. Hlavně tady mám takový ty kartičky,
si to vracím, to je jedno. Třeba tady mám to z Alberta, teda z Penny. Já hlavně mám z Penny, protože sakra, rozpadlo. Máme krásy. Nebož se. No vlastně tady mám ještě pak takový do toho Barta Simpsona. Ty Simpsonovi to mám skoro celý. Protože, jak říkám, táta pracoval v Penny, takže mi vždycky dal třeba 6 těch balení. Takže super. A tady už mám nějaký výkresy, vidíte, že jsem se tady tak snažila namalovat svý logo, jak bych se ho třeba představovala, že bych si dala novou tapetu. A tady mám první Kia TV, tady mám další Kiu a tady už jsou YouTubers, který jsem malovala. Tady Yuki od sestra do Metkio, to jsem fakt jako malovala prostě náhodného člověka a hrozně mi to připomíná. Tohle to je Proxy a Zuzka, si to vidíte, mám to tuškou, že jo. Tady takové máme Defy, určitě jich znáte. Tak mi napište do komentářů, jaký bych měla namalovat youtubera. A tady už máme Metkio, moje nejoblíbenější youtuberku. No to bylo vlastně všecko tady z toho mého královstvíčka knihovýho. Miluju knížky a nesnáším učebnice. Tak já doufám, že se tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like. Podívejte se na Vandy kanál, takže Vanda Durková se to jmenuje. Jo a čau.